Ahoj, já vás tady zdravím ze školní kuchyně a aby jsme si zkrátili ty dlouhé chvíle doma v karanténě, tak si dneska připravíme něco dobrého na zub. Bude to zákusek ze zakysané smetany. Co budeme potřebovat? Mandarinky, zakysanou smetanu, vanilkový cukr, moučkový cukr, kakao a piškoty. Ale budeme potřebovat mísu, protože to je na pečení zákusek, kterou potom dáme do ledničky, aby nám zákusek krásně stuhl. Potravinovou folii nebo mikrotenový sáček, nůžky, aby jsme si nastříhali folii, stěrku, metličku a lžičku a úplně nakonec talíře. Tak, mikrotenovou folii, potravinovou, si krásně vyložíme celou mísu. Na velikost této mísy budeme potřebovat 3 velké zakysané smetany, které mají 400 ml. Každá z nich. Tak, krásně to tam aranžujeme. Je důležité nechat, aby nám folie přečuhovala, protože potom budeme překrývat spodek toho dezertu. Tak, když to vezmeme z druhé strany, do kříže. A hlavně zkontrolujeme, jestli máme folii ze všech stran. Zákosek se dělá vzhůru nohama, takže to, co je teďka na dně, bude potom nahoře, protože ho budeme otáčet. Tak, mísu zatím odložíme. Vezmeme si zakysanou smetanu. Já jsem se rozhodla, že bude můj zákosek trojbarevný, proto si teďka namíchám kakao, cukr, a do každého přidám jiné množství kakao a potom mi to udělá krásnou barvu. Uvidíme. Tak, do každé misky dám vanilkový cukr. A podle chuti přidáme i moučkový cukr. Dáme lžíci. Můžeme chutnat a doslazovat podle chuti každého z nás. A krásně teďka promícháme. Opatrně, ať se nám cukr nevysype z misky ven. Do misek jsme vmíchali vanilkový cukr a moučkový cukr. A teďka budeme přidávat do zbylých dvou misek kakao. Jednu misku necháme jenom čistě bílou ze zakysané smetany. Do druhé přidáme vrchovatou lžíci kakao. A do třetí, ta bude spodní vrstva, budeme ho dávat úplně nakonec, přidáme třeba 2,5. Tak, lehce to tam vmícháme. Zase opatrně, ať nám kakao nestříká ven z mističek. Tak, vezmeme si na tu metličku a opatrně vmícháváme. Je zamíchané kakao a vidíme, kam jsme dali víc kaka, že je zakysaná smetana o hodně tmavší, než tam, kde byla pouze lžička. Teď si vezmeme ovoce, které jsme si přes sítko nechali překapat, aby jsme se zbavili nepotřebné šťávy. Můžeme použít i čerstvé ovoce, nebo to, jaké máme rádi. Ananás, broskve, meroňky, cokoliv. Tak, tady to, co dáme na spodek, bude potom na vrchu, tak si dáme práci a poskládáme si tam z měsíčku mandarinek hezky
kytičku nebo nějaký kruh, nějaký tvar, aby to potom vypadalo fakt pěkně. Tak. Tak. Zhruba to vypadá jak kytička s trochou fantazie. Teď si vezmeme nejsvětlejší zakysanou smetanu, nejsvětlejší, protože tam není kakao. A krásně tam trošičku přidáme pomocí stěrky, rozetřeme. Tak. Snažíme se i do stran, aby jsme ji měli rovnoměrně krásně rozetřenou. Tak. Přidáme zbylé mandarinky a zase se snažíme je rozprostřít tak, aby to bylo rovnoměrně a stejně na všechny strany. I na střed, i na okraje nezapomínáme. Teď si vezmeme piškoty a od kraje je krásně vrstvíme jeden vedle druhého a uděláme takového šneka až do středu. Tak jsme si naskládali piškot vedle piškotu, vzniklo nám krásné dno, na které přidáme teďka světlejší vrstvu zakysané smetany. Přidáváme opatrně, ať se nám to nepohne ty piškoty. Tak, přesně toto se nám nemá stát. Tak. Tak to tam. Tak dáme a lehce roztíráme. A zase nezapomínáme na kraje. Jsme si rozprostřeli prostřední světlejší vrstvu zapisané smetany s kakem. A teďka znovu vyskládáme krásně dno z piškotů. Na druhé vrstvě zapisané smetany máme krásně rozprostřené piškoty. A dáváme teď opatrně nejtužší spodní vrstvu, to je vrstva, kde v zakysané smetaně máme teda nejvíc kaká. A krásně to tam rozprostřeme, hlavně do krajů. A úplně na závěr, když už máme v mísi všechny zakysané smetany, tak uděláme úplně poslední dno, tak jak jsme dělali v předchozích krocích. Krásně naskládáme piškoty. Všechny suroviny máme naskládané v misce. Teďka opatrně vezmeme potravinovou folii a krásně celý zákusek, jak kdyby jsme chtěli zabalit, přikrýt ze všech stran zase. Tak, vždycky narovnáme a krásně překryjeme. Tak, můžeme lehce uplácnout, ale jenom lehce. Tak, na takto zabalený zákusek dáme talíř, tak, aby byl talíř větší než ta mísa. A teďka by nám mohli pomoct třeba rodiče a krásně ho takhle převrátíme. Zákusek necháme takhle na talířku v ledničce vychladnout přes noc. Den poté, co jsme si zákusek nechali vychladit v lednici, ho vytáhneme. Odděláme talíř
A celý ho rozbalíme. Poděláme potravinovou folii. Tak, aby nikde nezůstala. Tak, hlavně z těch krajů se ho pokusíme sejmout. Vezmeme talířek, kterým jsme měli zákusek přitížený přes noc v té lednici. A znovu s pomocí rodičů ho obrátíme. Odděláme mísu a vidíme, že nám vznikl tvar té mísy. Odděláme znovu folii. I tu druhou. A zákusek máme hotový. Teď nezbývá nic jiného, než ho krásně krajet. A nabídnout mamince a tatínkovi ke kávě. Dobrou chuť!